Kacemaky a vítám zase další Airboxu s Vandou. Čus. Dneska tady máme oby od Radikala. Trošku se toho obávám, protože to má být oby, který je od nejlehčího po nejtěžší. Můžeme si všimnout, že tady máme dvě barvy. Vidíme jenom dvě, tři. No, jo, bílá, sorry. Žlutá a červená. Chtěla jsem říct tři, jo. Tak dobrý. A trošku se toho obávám, že fakt to pak bude hlavně... Jo, čtyři dokonce, tamhle i oranžová. Fakt? A jo, je tam kousek i oranžový a že to bude fakt pak už těžký, nevím, zda to dnes dohrajeme, ale řekla bych, že to vypadá celkem dlouze. Teď otázka, jestli to bude tak dlouhý. Když tak si to můžete vyzkoušet, je to když tak v popisku videjka. Ano, je to v popisku videjka. Děkujem, když tak od Radikala, furt Radikal. S tímhle tím obíčkem furt potravo, nebo to je zase jiný? Já myslím, že dělá ještě jiný, ale nevím. Okay, nejsem okay, si jistý. Okay. Okej, okay. Je Radikal furt po každý... ono to tady nezabíjí, zatím to hituje. Červená za... Okej, tak tohle to jsem se zrovna obávala. Já jsem právě zrovna říkal, že Maki, počkej a ty šup. Okej, okay. Ne, tak nic. Vy už jako víte, jo? To je fajn na jednu stranu. Jinak je celkem docela dost na prd, že tady nefunguje procházení. Jo, tak jako nevadí, že aspoň nesmíš zase opět jako vždycky předbíhat, že jo, být moc rychlej, ale prostě čekat. V podstatě jo, no. A jinak Ježula nám to hezky takhle hezky proskákal, děkujem moc Ježulo. Děkujem. Ale jinak Ježulu jsme už dlouho neviděli. To je pravda. Dlouho si nespomínám, že bych ho viděla, ale tak super, že se připojil. Tak to už Bílou bude mít za sebou. Teda první část, ne, jo, úplně ji budeme mít fakt za sebou. Počkej, on to proskočil? Ne. Aha. Radikal. To jestli tak. Dejm, trvá vám to. Já jsem si právě myslel, že to proskakujem, víš to, že jako jsem se bál toho, no. Tak, ne. Ježišmá, jsme tady už čtyři, koule. No. Koule, malá koule. Malá koule, velká byla tam koule. Koule. Jo, žlutý, už to třeba mi těší. Jasný, tady jsou už větší rozestupy. Vypadá to všechno stejně. Jo, v podstatě to všechno vypadá stejně. Jako jo, ale... Jo, vypadá to všechno stejně. Jo, že to je prostě delší zase a prostě furt je to těžší a těžší, no. Ano, přesně tak. Já jo, teď tady máme lasery, které jsou už vyšší. Sice je to teda ještě v pohodě, ale vidíš to sama, že už je to vyšší, už to není prostě při zemi. Aha. Tak to je cool, aspoň i když se tak vezme, tak nemusel tolik toho jakoby vymýšlet, jako aby to bylo furt jiný, ale vlastně se držel furt jedné linky, kterou vlastně opakoval, akorát ji stěžoval. V podstatě jo, no. Je celkem dobrý na rozkákání, bych řekla. Tak tohle to je ještě mega těžší. Jo, pak tam máš čtyři řady. To si děláš legraci. Jožula! Dobře, máme první. Dobře, pomalu jo, vidím to jednoduše, to bude na 100% tady. Když seš ve prostřed, tak je to těžší, protože máš tři možnosti. Když seš na straně, tak máš dvě vždycky. Jo, tady, okej. Okay. Jožulo, běž, sedím ti na zádech. Prostřední. Ano, dobrý. Jinak to Jožula psal, že příště, aby lidi chodili jakoby, chodili v sobě, tak to chci říct. A právě Radikal, sakra, já to zabudnem vždy. Tak to jde jenom takhle, jo, cool. Jo. Paráda. Cool. Tady už máme tlustší. Dobrý, ale to furt zvládám, to není až tak hrozný, dobrý, už jsem ale spadla. A tady můžeme si jako, ne, nemůžeme si vybrat, musíme to stejně obejít celý. Přesně. A pak přeska. Očividně nás chtělo obléknout jinak. Trošku se to asi nepodařilo, nebo já nevím. A ono je to kostičkovaný, má něco do sebe. O, jako jo, no. A, ole. Fialovo černý, ale ty koule jsou už takový menší. Menší a jsou dál, no. Jo. Ale furt na ně jakoby doskočíš. Yeah. Oranžovou. Tohle už je hodně daleko od sebe. Ty krása, je to ten učký. Ne, dobrý. Ještě furt v pohodě, moje taktika zastavit se vždy zatím stále funguje. Dobře, ježišma, a tohleto? Ne. No tak tohleto asi nedáme. Tak tohle to někdo dál. No počkej, ani Jožula to ne... Oh, jsem tam! Fakt musíš na poslední chvíli. Jsem tam. No, sakra, ale tam to potom dál už jsem nedal. Jsem tam! Máš tu celý, cože? Ty bogu, někdy jsem pyšná, že to zvládám víc než oni. Mařeno, jak to, že jsi to stihla?
No to nevím. A dobrý, hele, tady jsem přes červenou, to už je taky větší. A to už je mnohem rychlejší. Wow. Ježišmarja, kolik toho tady je? Dobrý, jdem to. Jak mi úplně přeskočil ten hlas. Jo no, já jsem o tom chcípnul. Maki, jak to máš dát? Jak co, skákej. Však já skáču jak Magor, se to nefunguje. Dobrý, dobrý, mám to, jo. Tak jsem asi šla ještě dál. Já si říkám, kde seš, no. Tak, dobře, běž Maki. Tohle vím. Skákej si, Jožulo. Tady už nevím. První tři, tak tím pádem to je ještě až to další. Jo, je. Ty vaše kopičo je moc rychlej. Já? Jo. Proč? Zase musíš být první. No, tak jako já jsem to chtěl stihnout, dokovat tam je Jožula, víš co, aby jsme, jak to říct, nezapomněli na to, jaký je to pravý, víš? A on už to hrál, nebo co, že to má tak rychle? Ne, on to prostě je profík, že jo? Ježíš, tady, tak tohle je už mega tlustý, čumte na to. Ty krása, no jo. Víš to, jak já, moje celá jedna postava. Radikale, proč to tak tloustý? Tloustý, je, poslední chvíli, poslední. Mám to. Já ne. Já jsem, ty dvě by šly v pohodě a ta třetí už byla teda horší, tam jsem spíš řekla bych, že nedoskočila, nebo takhle, neotočila tolik tu kameru. On po mně chce vystřelit. Pomalu. Teďka v podstatě, jak to říct, jdu první, tak kluky zdržuju, jenže oni oba dva umřeli. Jako malinko, no. A já jsem teďka spadl dolů, protože jsem dement. Protože jsem dement. Aha, mám kurně, já to chtěl obskočit. Ježíš, tady mizej koule. Tady se nemůžu zastavit, to mi dělá asi největší problém, když já se nemůžu zastavit. Ale jsem už na červeném. To fakt? A dokonce je tady pět barev, tamhle ještě něco, tamhle ještě jiná barva. A to podle mě bude speedy. Ne. Podle mě jo. Tak a to bude hodně to špatný. Fakt dohubený a fakt daleko. A je dobrý. Já ještě na červený nejsem, ať dodělávám teda ty koule. Cool. Teďka zase daleko čtverce. Ježiš, má to červený. Jo? Na to, že to je v celku jako jich dost těch stejčí, tak nám to jde jako poměrně rychle, až se úplně dě... Ty vogo, tak tady to je mega tlustý. To fakt. Mega tlustý. Ale dobrý, zvládám. Cool na poprvý. Ou, ježiš má to já fakt tlustý jak hovado. Krát koukám se, jestli to kluci dají. Ježula už umřel. To je šílený. Jo, dobrý, mám to. Oh, ježiš, a tohle to jak chceš sakra dát? Maki, co to je tohleto? Prostředkem, dobrý? Na stranu. Ne! Kousek! Dobře, prostředek, strana, mám to! Strana, mám to! Ježiš. Myslím si, že jsme v hajzlu. No to jsme v prdeli. O cože každá strana má svoje možnosti. Ne, tady není ani jedna, první. Mám. O což to bude tady? Ne, tak ne, no. To bude nadlouho. V pohledě, tak... já si počkám. Já taky, no, Jožulo, dělej. Ježišmarja, počkej vždycky na tom jednom a vždycky dobře, vyskočíme. No. Dobře, v pohodě. Jožula prostě to dá, my mu věříme. Jo, přesně tak. tohle se mi upřímně líbí. Jo, no. Tohle zbožňuju. Jinak je vtipný, že občas radikál se objeví na konci a všimně si toho, on vždycky vytáhne pistoli a jakože, no jak to děláte, jakože když to děláme špatně, tak prostě, když má teďko vytáhnout mlíko. Recyklujte děti. A já. Mám dvě. Ne. Tak tady ten mega tlustý, Jo, pěkně si spadla do lumaky, pěkně. A ani ten space prostě to nechytil. Mám to, úplně poprvý. Když tam ještě něco, tam něco vylejzá ještě. No, šup, to zvládneš. Mám to, máš mám to, mám to. Dobrý. Ježiš, tenka. Stojím. Maki, necpi se. I vždyť jsem byla před tebou. Já jsem měl, že jsem já byl před tebou. Já jsem byla před tebou. Teď jsem já před tebou. Ježišmarja.
No tak tohle to bude... Tak tohle bude těžký. No, to bude oser. Pojď tudy, rovně, mám to! No! To je blbý, že musíte se přímo vždycky trefit, jakoby, jak to říct, na ten prostředek. Mám to, mám to, mám to, huh, cool. To si máš jako teďko vybrat správnou kouli, nebo jak to mám chápat? Mizej. No, mizej, musíš skákat rychle. Má... Ne, ta poslední, já už jsem chtěl, že to má. Venek vždycky strašně moc křičí, tak pak ho vůbec, jak to říct, nesnímá ten Discord. Máš si toho? Tak to je docela dost na prd. No, já myslela, že jsi z toho všiml, že když to stříháš, ale dobře. Ne. Takže zase tak moc asi nekřič. Ty vogo, tak já to tady neskočím jako ani, tak tohle, já, tohle bude asi na mě hodně těžkým. Mě až ta poslední koule vytáčí úplně totálně. Aha, dobře, nedal to. Tady by měla být ještě třetí. Mám to! Ty zmetku! To bylo těžký, už chápu, ty tam vždycky musíš jakoby ne hned skočit, ale musíš popojit, nevím, dva kroky, aby ses dostal jakoby dál na tý kouli, aby si mohl dál doskočit. Jo jo, no ale když ani nedoskočíš na tu kouli, tak je to pak špatný, no. Takový to, ráda bych se už teleportla dál, ale takový to radši si chci vychutnat to, jak kluci padají. A už byla tady, takže ven doseš poslední. Ale však já už jsem byl i dávno před váma předtím, ale to poslední koule to nešlo a teďku mě nejde na tý třetí, vždycky odskočit na tu další, nevím proč. Tak běž na tu druhou stranu. Nevím, myslím, no že... aspoň vždycky, jak to říct, vždycky se ti doplněj. Jo to jo, dobrý, no hurá. No vidíš. Ježiš, a co to je tohleto? Jo, je to speed, jo, říkala jsi to správně. Já. Už vlastně rozplác. A tady mi bude dělat asi problém to, že se nebudu umět trefit na ty malý platformy. A moje tak moc malý nejsou, takže to je zatím celkem v pohodě. Ha, mám to! Pro mě to je malý. A to jako jak? A chybí mi poslední, Vando. To je vážně, mám to. Tak pojď, dobrý. Konec. O, a máme krásně naše všechny postavičky, tisíckrát, ne, tak desetkrát, dvacetkrát, který tancujou robota. Tancovat robota neumím, co ty, Vendo? Já taky ne, vždycky jsem si přitom připadal hrozně divně, ale to je cool, jak jsme tady všichni. Konec, myslíš si, že tady budeš mít někde troll face? Jež no, je jinak pravda. Tady jste to v sobě. Je pravda, že jeden z nás, nebo jedna ta postava by mohla mít toho ten face. Jako je to malá pravděpodobnost, třeba na něj jako výjimečně Radikal zapomněl, ale rychle to prolítnem, kdyby náhodou. Jsem napsal, že kde je face? Skláně, kde je jako... face? A takový no? To teďka řekne, jestli náhodou nepotřebuješ. Teďka by tam napsal, není, zapomněl jsem. No, tak asi všechno, nevím, Maki. Sakra, očividně jo, zapomněl, nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo, zkuste si to, máte to teda v popisku videa a myslím si, že na to, že to bylo od nejlehčí po nejtěžší, tak jsem ráda, že jsem to dala, bez nějakých jako velkých komplikací, zas tak dlouho jsme se někde nezasekli, což bylo fajn. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus. On mě nenechá prostě, on mě nenechá, nejste bent. Už jsem to odnesla i já.